Čau, mluvím k vám, odběratelům Třech tygrů tady na YouTube. Tak co, už jste byli v kině? Chceš vidět Milana, který konečně najde příležitost ukázat, že umí taekwondo? Chceš vidět Votrubka, který konečně najde své kořeny? Chceš vidět Vavu, jak konečně najde svůj kostým? A chceš vidět Robina, jak konečně najde sám sebe? Tak čau, uvidíme se v kině.